Zdravím vás všechny na mém kanále a dneska se nacházíme v parku. Jaký je to park? Malešický park. Ne, to je dobrý. Na Praze 10. Dneska je tady psí den, který uvádí naše úžasná, skvělá Kája, takže si to moc užívám. A je krásný, slunný, sobotní odpoledne a už máme nakoupeno spoustu věcí a strašně mě to tady baví a líbí se mi to tady a přišli moji věrný fanoušek. Tady to je teda Matt, teda to není můj věrný fanoušek, ale tamhle vzadu Denísek a Rokar, tady je Tom. A tady je Klárka a přišli a bavíme se tady a strašně se mi to tady líbí a já už jsem to říkala a já to říkám vždycky, mně se to prostě líbí. Takže si tady užijeme akci a vyhlašuje se tady sympaťák Prahy 10 a my jsme všichni hlasovali teda pro útulkového pejska, ale i tady máme jednoho kandidáta na úplně největšího sympaťáka Prahy 10. Ozis, Maria. Takže jsem zvědavá, kdo to vyhraje, jako. A určitě vám to tady zase opět všechno natočím, abyste tady byli vy se mnou a užili si to úplně stejně, jako si to tady užíváme my. Takže hezkou sobotu. Sympaťáka Prahy 10. Hele jo, koukejte, Ivana, takže určitě sbírejte hlasy. Můžete tady postáně odezdávat své hlasy pejskům. Můžete tady vidět pejsky, které jsou označeny číslem. Ale je to Kája. Tak, já jdu zjistit, jak je na tom slečna s Dog Frisbee a za chvilinku se opět přihlásíme a budeme pokračovat. Šikovná Kája nám to tady celý moderuje. Ale i tak, kdyby tady byl někdo nový, moc vás prosíme, ať máte pejsky pod kontrolou. Můžou se volně pohybovat na psích loukách, ale tady potřebujeme mít místečko a prostor.
call it off, let it go, all for nothing. Já jsem jenom říct, že jsou tady útulky, je tady Voříškov, je tady Dog Point, je tady Pesos a je tady, nevím jestli si pamatujete, ale je tady, zrovna tamhle sedí vedle nás, paní Adéla z videa o množírnách, tak tamhle sedí a ona dočaskuje a zase má kopu nových pejsků, takže jsem nadšená, že tady jsou i lidi, se kterýma už se znám další dobu. A můžu je takhle průběžně na těchto akcích vidět a vidět, kolik pejsků se tím pádem už udalo, po případě kolik je pejsků nových. A možná se za ní i půjdu podívat, abych vám řekla, koho má zas nového, jestli jí to nebude vadit. Já z těch množíren jsem teďka v poslední době měla těch pejsků míň. Mm-hmm. Každopádně máme Marušku, teďka Drobečka tady velkýho, přeorientovala jsem se víceméně na větší psy, kde ty mají větší problémy, kolikrát psychický, takže problémovější je prostě umístit. Jasně. Což já ty zkušenosti mám, abych prostě dala dohromady a dala dalším lidem. Mm-hmm. Jo, takže psů od loňska to počítala bylo kolem 30 doma. Ty bláho. Takže a všechny, jsou už umístěný všechny. Doma. Tak to je hezký výkon. Jak dlouho se tam u vás ten pes drží? Je to individuální. Některý tam může být týden, který nemá problém. Jasně. A některý, který má problém, je tam třeba 2 měsíce. Mm-hmm. Než ten problém dáme dohromady. Jasně. A opravdu jedou dál. Jasně. Prostě. A v porovnání s těma menšíma psama? Nějaký menší rozdíl. Psi jsou většinou snadněji umístitelný, samozřejmě. Za první lidi se na ně víc ozývají, protože každý chce mít doma malou čivavu. A druhou stranu... Drobenku nechci. Jo, bohu. Říkáte Drobenku. Drobeny. On je Drobeček, tam se jmenuje. Ježiš, je hezký, to je krás. On se jmenuje Drobeček, byl pojmenován. Tak dobře. To je krás. Dobře, Drobeček. Takže no. U těch velkých psů je prostě jasně. To umístění logicky prostě horší. Za první lidi se toho bojejí, že to nezvládnou celkově, kolikrát bývají nemocný, třeba jako Maruška, že s atopickým ekzémem, který prostě je potřeba u těch psů řešit celoživotně lékama a striktní dietou. No, jasně. Plus tohle je čubina zrovna ze zápasů, celý život učená na zápasy, takže prostě je tam ta nevraživost vůči psům. Potřebuji k ní někoho, kdo opravdu prostě ji striktně zvládne. Jasně. No a ještě teda, když jsme se o tom bavili, teda ten rozdíl, nebo jestli jste vypozorovala nějakou větší činnost od lidí po tom videu? Ze začátku bylo, pak to zase utichlo. Klasicky. Jasně, no, jasně. Klasicky, jako i když jsou při v televizi nebo kdekoliv, tak no, prostě ten prvotní zájem je takový, jako že se všichni ozvou, všichni chtějí vědět, všichni chtějí psa ideálně. Jasně. A potom to zase po měsíci, po dvou prostě utichne. No a myslíte si, že ta osvěta se jako nějak rozšířila díky tomu osvěta videu? Se určitě rozšířila, myslím si, že je důležitý šířit tu osvětu dál. Super. Děkuju, moc jste hrozně hodná, děkuju. Ten byl hodný. Když jsi chtěla úplně hnout, máš tam pod sebou jako kolegu. Je ničí pás. Oliver. Oliver. Já se s tebe zblázním. Ty jsi zlobivý psík. Jsi zlobivý psík. Ne, natočila jsem to, ale ne to, co jsem chtěla natočit, jsem natočila. Yeah. Řekni nám něco důležitého do kamery. Just
první místo nám tady předá naše velice důležitá osoba, a to Dana z Pesosu, díky které se vlastně tato celá akce koná. Takže i bych vás poprosila zatleskat Daně za to, že jsme se tady dneska mohli všichni takhle krásně sejít a užít si takovýhle nádherný odpoledne. A už to nebudu napínat, určitě jste netrpěliví a zvědaví, kdo to teda vyhrál. Takže velká gratulace. První místo vyhrává Beník z útulku Dog Poin. Pro Beníka jsme hlasovali. Takže Beník už si tady jde pomalu a jistě pro výhru. A Beníček taky hledá domov, takže určitě, pokud byste chtěli adoptovat toho největšího sympatiáka Prahy 10, tak je to právě Beník, nachází se v útulku Dog Point. A i kdybyste ho nemohli adoptovat, tak budeme moc rádi za jeho sdílení, protože díky tomu se o něm dozví spoustu dalších lidí a bude mít šanci nový domov najít. Takže ještě jednou velký potlesk pro naše vítěze. Máme tady finále, vyhrál Beník. Takže máme po psím dnu sympatiáka Prahy 10 vyhrál náš typovaný psík mi, a to byl, jak jste viděli, pejsek z Dog Pointu z útulku, a je to teda oficiálně největší sympatiák Prahy 10. A my už tady teďka jenom chillujeme, protože vzadu už se uklízejí stánky. A je tady prostě spousta lidí, lidi se tady normálně opalujou a tady mezi psíkama tady prostě žijou. A mi se to tady hrozně líbí, fakt jako. No a chvilku tady ještě pobudeme a pak pojedeme domů. Tak já děkuju, že jste se mnou byli a hrozně mě to bavilo, doufám, že i vás. A na tyhle ty akce já budu jezdit celý léto. Takže pokud budete chtít, tak se samozřejmě můžete taky zúčastnit. A můžete tady takhle chillovat úplně stejně se mnou a s psíkama, jako tady chillujou tady ti. Ahoj. A můžete si to prostě užít takhle úplně stejně jak my. A ještě mi musíte říct, jak se vám to líbilo. No tak, bylo to super, ale prosím tě, netočí. Bylo to tady úžasný. Já jsem tady byl chvilku a bylo to skvělé. Bylo to super. Jo. Ale nevyhráli jsme, jo, takže jako... Jo, tak, tak už nepřijdeš, jo, už příště. Už nikdy. Ne, příště přijdu a vyhrajem. Dobře, tak jo. Takže hodnocení, jako myslím si, že 10 z 10. A já děkuju, že jste se koukali na tohle video a děkuju za podporu a snad se vám tyhle ty vlogy líbí, protože mě moc a mě to hrozně baví a já vždycky hrozně chci, abyste tady byli všichni, aby jsme si to užili úplně všichni, reálně, hmotně, ale bohužel to samozřejmě nejde, tak aspoň tady tím stylem se snažím vám přinést tu pozitivitu té akce aspoň domů k vám. Tak jo, děkuju moc, že jste se dívali a my jdeme ještě chillovat a pak pojedeme asi spát, protože jsme úplně vyřízení všichni. Tak jo, díky moc a mějte se hezky, pa pa. Je to Praha 10, je to psí festival, je tady hodně lidí a užíváme si krásný sluný sobotní odpoledne. A je to super. Tak jo.